Amigos, zdraví vás Paquito a vítám vás u videa z hry MXGP 3 do Official Motocross Game. Je to docela dlouhý název, každopádně dal mi docela zabrat, abych si ho pamatoval, takže doufám, že to oceníte v komentářích a lajkem třeba. Každopádně jdeme rovnou na to, docela to zatím uměřve, já si to stlumím, opravdu hodně si to stlumím, protože ta hudba je docela opravdu hodně řve. A máme si tedy vybrat data o našem riderovi, což znamená John, ok, dáme si Mikeyto samozřejmě, Mikeyto. A dáme si game, dáme si gamekeeper, nebudeme se dávat gamekeeper.cz, protože to zní divně, že jo? Aha, počkat, tak jo, tak počkat, tak to ne, tak tím pádem si dáme Michael, protože Michael je samozřejmě Mike a nickname je samozřejmě Mikeyto, což znamená Mikeyt? Vážně Mike? Ok, tak si dáme Mikey, ok, tak si dáme Mikey, jo, Mikey, v pohodě. Nationality Italy, nejde tady dát třeba Česká republika, to by bylo docela cool, co se jdeme povídat. Ale vypadá to, že to tady není. I tady Slovensko. Hej, jestli je tady Slovensko. A není tady Česká republika. Jakoby samozřejmě nic pro... Vážně, počkej, vážně? Nebo jsem slepý. Je to podle abecedy. OK, takže Čech republika, takže co? Prosím, ať tady je Česká republika, ty vole. Co z... Ne, jo. Vážně ne. Jo, Czech Republic, nice, dobrý, v pořádku, tak to je jedině v pořádku. Skin, jasně, jestli bude bílej nebo jaký, ok, dobře, dáme si bílýho, jakože no offense a tak dále. Číslo, dáme 69, jako bez pochyby dáme 69. Styl, font style, počkat, font style, no to vidím docela, vypadá to, že tam jsou docela cool věci, tohle se mi zatím líbí nejvíc. Ale tohle vypadá taky dobře, a dáme 105. Team name, milestone, tak si dáme Gamekeepers. Gamekeepers.cz, no počkej, tím pádem nemůže mít surname Gamekeeper, co znamená musí mít. Tak si dáme Keeper. Michael Keeper, ok, Michael Keeper, to zní docela fajn. F1 confirm, co tady máme dál? This is where you can select your first manufacturer. Jo, jasně, můžeme se vybrat nějaký prostě značku, vypadá to značku těch... OK, dobře. Jakoby těch motorek, který asi pravděpodobně teda chtějí, aby jsme potom jako měli. Asi, dáme si Suzuki. Jenom chci upozornit v to, že já se v motorkách moc nevyznám a že opravdu se nevyznám moc v tom, jakože... Prostě jak to jezdí a tak dále, tak jenom chci upozornit v to, abyste mě prostě neukomentovali hnedka v komentářích, že neumím, že tohleto a tak dále. Dáme si tutoriál. Já myslím, že bychom mohli, ale mohlo by to být docela fajn. Jo. Co to sakra je? OK, co to sakra? Clutch, akcelerátor a rider. Jo, jasně. Doprava, doleva. OK, dobře. Rear brake a front brake. Dobře, paráda, chápu. Akcelerátor a nebo zatáčení, taky rozumím. Clutch, nevím, co je clutch. Klač ti může pomoct, když blablabla, jasně, rozumím, OK, paráda, všechno v pohodě. Tak teďka já se jenom koukám, jestli mi to nahrává, vypadá to, že ano. Jumps, OK, let go to slow down, OK, dobrá, paráda. Rider weight, jasně, rozumím, jasně. OK, já myslím, že můžeme tilt the bike forward, tilt the bike back, dobrá, tak jo, jdeme na to, zkusíme, já si malinko slumím tu hudbu, každopádně malinko si slumím tu hudbu, možná si hudbu dáme, ale dáme si headset to za prvý. A za druhý, vehicle volume, malinko si všechno slumíme, protože menu music, to, já bych si dal muziku úplně dopryč, sice to k tomu jakoby, nebude to sice možná tak moc jakoby sedět a tak dále, voice communication, push to talk, dáme si určitě push to talk, což znamená, teďkon video, nevím jak je nastavený video, asi to necháme tak, jak je to nastavený a nebudeme se s tím zatím teďka zdržovat, dáme si single pedal a zkusíme nějaký, něco, je tady něco jakoby, dáme si kariéru a uvidíme. Uvidíte aspoň můj first feeling, protože tohle to je poprvé, kdy tu hru zapínám, což znamená, doufám, že vám nebude vadit, že to budu failit, doufám, že vám nebude zas tak moc vadit, že třeba nebudu vědět, co mám dělat, že třeba nevím, co a jak třeba se dělá, i když jsme se koukali na tutoriál, ale to nevadí, máme si vybrat sponzora. OK, sponzor je všude stejný, akorát sponzor name je jiný. V podstatě dáme si Trentino, nevím, že je jako OK, jasně, rozumím. Co znamená, co teďka? Máme in the interested, you can check how many teams and sponsors are... Jasně, rozumím, OK. A tady, jasně, OK, dobře.
69, Michael Keeper, ty vole, to je vysněný jméno všech. Tak a dáme, hele, zkusíme si Next Race, a Rider Outfit, můžeme si měnit Rider Outfit. My si můžeme měnit Rider Outfit, ok, to se mi docela líbí, ale nevím, jako, že to jsou jenom dva outfity, jo, máme. Nevím, co je to dole, takže to radši necháme tak, jak to je. Bike Selection máme jenom jedno, zatím jako logicky. A Race Option možná bychom mohli dát, zkusíme. Jo, aha, jo, takhle, jasně, Race Session, Two Races, jasně, ok. Zatím to necháme všechno na... Tak jakože, jak by to mělo být asi. Zatím si dáme tak jak jako... Je tam sice difficulty very easy, jo, ale... Já si nevěřím v tom, že bych to jako zvládnul úplně na první místo, i když je to very easy, protože co se budeme povídat, já a hry znáte to, že jsem občas trošičku lamák, nebo občas trošičku, že jsem lamák hodně a takhle, takže já doufám, že vám to nebude zas tolik vadit, když to budu třeba nějakým způsobem lamit, když nebudu vědět nějaký věci, když nebudu třeba i špatně pojmenovávat nějaké věci a tak dále, což znamená, teďko stačí už jenom, aby se nám to načetlo, což doufám, že bude hnedka, a pak už to bude ok, máme se zatím 7%, tak to možná bude trvat. Teďko nám to ukazuje nějaký informace, že já začínám jako 22. Bike setup, co by to mělo, jo, to nám ukazuje jenom jakoby, co máme a tak dále, data a tohle, to dobrá. Jo, tohle to my si můžeme jakoby tady, jo, jasný, chápu, ok, tak si dáme YouTube jako slot a necháme to tak být. Dobrá. Co znamená? Suspension? Ne, to jsem nechtěl, to můžeme, jo, takhle, už tomu rozumím, bike setup, tady máme suspension, transmission, data a session, jo, ok, dobře, dáme go to track a jdeme na to, co to, sakra, halo, co se to děje, jo, takhle my se máme vybrat kam půjdem, aha, už tomu rozumím, tak jo, dobře, ok, Jsem na to hodně moc zvědavej, protože se bojím toho, že to fakt budu lamit hrozně moc. Ale zatím v pohodě, ale zatím dobrý. Tu myš, kámo, ta myš mě, dobrý, v pořádku. Kámo, no tak. Ok, to jsem už podělal, už teďka jsem to podělal, že jsem takhle to, ale dobrý, ale zatím víme. Zatím jdeme rovně, takže dobrý. Akorát teďka možná to bude malinko větší hardcore. Jsme zatím devátý, což jako, zatím pokládám jako docela úspěch. Ok, to co jsme neudělali jsme ten triček. Ale věřím v to, že se nám to povede, ale zkusíme nulu? Nula to byla? Ne, nebyla to nula, ok, dobře, nebyla to nula. Jo, ono možná v tom vzduchu jsou to ty šipky, že jo, no jasný, možná jo. Ale uvidíme, hele, zatím jsme sedmí, zatím dobrý. Tak, kámo, brzdi, v pohodě, trošičku driftíky. Tak, v pořádku, zatím se tak nějak aspoň držíme. Jakože nejsme úplně poslední. Máme 3 kola, jo, kámo, to je docela opravdu hodně, ale ok, proč ne, 3 kola se dají, doufám, že to bude v pohodě, ale zatím dobrý, hele, zatím jsme 8, držíme se tak nějak to 8, 7, 9 místa, takže není zatím si na co stěžovat, ale myslím, že na to přijde, nebojte, tak a teďko, hele, já bych chtěl zkusit udělat nějaký ten trik, ale to se asi možná, já jsem si možná měl víc přečíst ten tutoriál, protože zatím to vypadá, že ty triky oni dělají a já ne, což znamená, nevím, jak se to sakra dělá, ale budu se na to soustředit a budu doufat, že se mi nějaký povede, protože zatím, my už jsme v druhém kole, my už jsme projeli jako začátkem. Ok, možná to nevím právě z toho důvodu, že nevím, jakoby kde byl přesně začátek, jo, ale i tak, ty vole, jsem to nějak nepovedl, ou, to jsem malinko nezvládnul. Hele, na to, že jsou ty boti very easy, oh shit, kámo. Ne, to si děláš, tady na to nás to respawnulo. Právě jsem to chtěl říct, že na to, že jsou ty boti very easy, tak jsme sedmí a najednou jsme jedenáctý, ty vole. Jako, ok, jasně, byla to moje chyba, byla to chyba jak blázen, ale... Kámo, to se nám nesmí stávat, to se nám vážně nesmí stávat, jako jestli se chceme někam dostat, jestli chceme být dobří, tak se nám to nesmí v žádném případě stávat. Ale potom, co dojdeme ten závod, tak se podívám na to, jak a jakým způsobem se dělají ty tričky, protože já věřím v to, že to bylo v tom tutoriálu a já jsem to třeba nějakým způsobem nepochopil a z toho důvodu jsem si třeba nevšiml, jak to dělá, nebo tak něco. Myslel jsem, že to je ta nula ze začátku teďka, ale ono vypadá, že ne, což znamená, radši se potom podíváme a uvidíme, ale nechci říkat jako, že samozřejmě budu dělat potom, protože bojím se, fakt se bojím, ale uvidíme, hele, uvidíme. Zatím
Zase jsme sedmí, ty vole, zase jsme sedmí, to není úplně dobrý, jakože měli bychom být minimálně třeba třetí, nebo tak něco, ale ne, jako nechci o to žádný zázraky samozřejmě, ale bojím se toho, že potom, když my neděláme ty tričky vlastně, tak se bojím toho, už jsme šestý, tak se bojím toho, že potom třeba dostaneme méně peněz, nebo nějaký takovýhle věci, a že nás to, že prostě, jakože nám, že se nám to podepíše na tom prospěchu třeba. A tak dále, takže trošičku se toho bojím, ale budu se snažit to, ne, dobrý. Budu se snažit to, jsem právě chtěl říct, abych zase nevylítnul z tratě. A jakmile jsem to dořeknu skoro, nebo jakmile jsem to říkal a začal říkat, tak jsem to málem udělal, ale zatím dobrý. Ale tady dobrý, tady je to v pohodě, tady zatím dobrý, ale bojím se toho, že třeba někdy skočíme a prostě hnedka zatím bude zatáčka a my to nevychytáme a přesně takhle. Kámo, pojď, tady je zatáčka, to je v pohodě, to dostaje dobrý, tady se všichni zpomalujou. A tu jsme podali docela dobře, musím uznat, ale jako bojím se toho, ty vole, že teďka zase ztratíme ten náskok, co jsme měli předtím do hajzlu. Ty vole, tohle to není vůbec dobrý, tohle to není absolutně vůbec dobrý. Myslíte, že zvládnu předehnat toho Jeremyho, co je před námi, abych byl pátej? Já bych to úplně, kámo, už někdo vyhrál, tady je finish, aha, tak to nic no. Tak to jsem doufal, že nám to bude malinko líp, když jsou ty boti very easy, no, ale co se dá dělat? Já se omlouvám a dostal jsem najednou hroznou chuť si pčíknout, nebo ne chuť, ale takový to nutkání. Ok, dobře, každopádně, máme tady nějaký dusáky, máme tady nějaký Poláky. Můžeme dát continue, jsme teda šestý, což není úplně dobrý, není to úplně jakože slavný, ale dostali jsme 366 kreditů a dostali jsme 200 reputace, což se hodí, jako co se budeme povídat, reputace si myslím, že se hodí. Dostali jsme nějaký skilly, rain ability, sakra, nějaká škytavka, jsou podle mě to, že jsme neudělali žádný ten trik a na to se chci právě podívat, na ty triky se musíme podívat, protože tyve, doufám, že ten loading zase nebude půl hodiny, nebo nejak je tam ten, protože mě to vážně nebaví, ty loadingy. Jakože, dobrý, už v pohodě. Tak jo, jdeme se podívat, počkat, exitu mindmenu, yes, chci se podívat do mindmenu. A podíváme se na to ovládání, protože to mě docela velice dozajímalo. Gamma correction, IDO, reset career, video, HUD options, control options, to je ono. Accelerate steer, tohle z toho, blablabla. Wait backward. Esko, jo, my možná v tom vzduchu musíme VASD dokonce ještě k tomu. OK, dobře, to se hodí. Bez pochyby, to se hodí, kámo. Tak jo, hele, tohle z toho bychom už tím pádem měli zvládat. Takže zkusíme se ještě jeden závod. Nevím vůbec, na jak dlouho to třeba bude, nebo já nevím něco. Ale zkusíme se ještě jeden závod. A v tom závodě už zkusím používat i to VASD. A schválně, jestli se nám povede to, abychom to zvládli lépe než teďka. Minimálně ty body, abychom zvládli. Pojď, startujeme, kámo, pojď. 3, 2, 1, teď. Nice. Přidali jsme Simona, přidali jsme zatím všechny. Můžeme tady jakoby, oh shit, kámo, to je ta sama trať? Jo, my tady můžeme zvednout takhle, my to můžeme zvednout na zadní. Jo, chápu, rozumím. Tyva, tady jsme jako přejeli. A tohle to ale nechtěl jsem. Jo, to jsem řekl výborně, no. Jest, to je ono. To je přesně ono. To si myslím, že bude ono. Ale musíme to samozřejmě provést lépe, protože to nebylo vůbec nic moc. No, musíme to provést lépe. Hele, zkusíme, co kdybych zkusil zmáčknout zároveň šipku a zároveň třeba nějaký jako Ačko nebo Sko. Protože myslím, že bychom na tom třeba taky mohli jako, že by to taky nějakým způsobem tohle to mohlo fungovat, ne? No, zatím to moc nevypadá, ale zkusím to, hele, zkusím se s tím nějak poprat. Ale to je právě už těžší, ty vole, jako, co se to děje, kámo, doufám, že se nám nestěžila obtížnost, protože to by bylo nemilé. Jako jsme už 14. Halo, my jsme už 14. a to není vůbec dobrý, že jo, samozřejmě, protože já chci být víc vepředu. Jako, kdo nechce v závodních hrách, že jo. Tak, pojď, kámo. Ne, dobrý, v pohodě, ne, tam, dobrý, v pořádku, tak, zatím, hele, dobrý. Držíme se na trati, to je hodně důležitý. Držet se na trati je mega moc důležitý, protože to se nám třeba v minulém závodě moc jakože úplně nevedlo. Tak, já jsem myslel, že ho třeba crashnu a že on třeba půjde do toho. Jo, tak tady byl ten finish. A že on třeba půjde do toho, jak se to jmenuje? A mimo tu trať prostě, že půjde a že třeba se nám povede ho tím pádem jako i předjet a vyřadit, ale nepovedlo se nám to, samozřejmě nechci být škodolibej. Ale každopádně co, tak už jsme sedmí.
Tak už jsme sedmí, tohle zatáčku jsme prodali, dobře. Už jsme sedmí. Vím, že FK se dívá dozadu, ale nechci to dělat, protože se bojím, že od těch zatáček, protože ty zatáčky jsou zákeřní, co se budeme nalhávat a povídat, ty zatáčky jsou hodně zákeřní. A nechtěl bych úplně v zatáčce se podívat za sebe. Tady to vypadá dobře. OK, tady to nevypadá vůbec dobře, protože jsou hodně těsně za náma. A s tím se dalo bohužel počítat. Tady jsme ho docela přijeli, jakože v tom docela dobrým a i špatným slova smyslu, ale v pořádku, já se nestěžuju. Tak jo, hele kámo, jsme šestý. Musíme to dopracovat na nějakou lepší pozici, protože nechci skončit šestý, jako v minulém závodě, jelikož a protože a poněvadž jsme za to nedostali moc a myslím si, že to budeme opakovat třeba do té doby, dokud to budeme první, i když jako samozřejmě nevím, ale myslím si, že to je dost možný. Myslím si, že to je dost možný, že to budeme opakovat takhle do té doby, ale zkusíme to tak nějak zvládnout lépe. Já nevím, jestli by nám to mělo dávat už nějaký body, jako když v tom vzduchu jsme, nebo jestli nám to dá ty body až na konci. Já se snažím tady dělat nějaký ty tričky, aspoň něco, jako, aspoň nějak se snažím. Ale bojím se toho, že nám to prostě má dávat body, už jakoby když jedete, a ne až na konci. A nám to zatím žádný nedalo, jako, co se budeme povídat, nám to zatím žádný nedalo. Oh shit, kámo, co? Já jsem crashnul? Jak? To jak se stalo? Jo, já jsem možná zmášnul to třeba to esko nebo tak něco. Jaj, tak to jsem hloupý člověk. To jsem moc hloupý člověk, to jsem neměl dělat, kámo. Tak na to si musím dávat větší pozor, protože to se nám nesmí stávat. To se nám nesmí stávat v žádném případě. Abychom crashli, protože teď jsme byli pátý, pokud se nemýlím, že jo. Když jsme crashli. A byli jsme jakože docela těsně před tím pitarem, který je teďka před náma, myslím si, že to byl on. A jako tím, že jsme crashli, tak nás samozřejmě předehnal, že jo. To jako dává smysl, ale je to logický, že jo. Mám nás předehnal i ten za náma, který se jmenuje Jeremy. Oh, to je Jeremy, zase kámo. Jsme tady už kousek před cílem, to bychom mohli. No. Pátý. What, počkej, jak to, že to nebyl cíl? Ten je až jako. Aha, počkej, tak to já už jsem jakoby malinko polevil, tak to nesmím. Tamhle je finish. Já už ho vidím, tamhle je finish, kámo. Crashnu, jo, ne, crashnu, on vyhrál, jasně, rozumím. OK, jsme pátý s přehledem. No, ne úplně s přehledem, ale jsme pátý, OK, dobře, to je v pořádku. Aspoň něco teda musím říct, aspoň něco, ale OK, hele, pátý, kolik za to dostaneme? OK, to je v pohodě, tohle je hodně lepší než předtím, hodně moc lepší než předtím. Dostali jsme nějaký zkušenosti, to vypadalo. Aha. Jak to, že novýho sponzora? Proč jinýho sponzora? Tak dáme Bihr, no, já nevím, asi jo. Ono možná ty závody jsou tím způsobem, že jsou dva za sebou a nějak se střídají, nebo tak něco, nevím úplně přesně, ale myslím, že to možná tak nějak zhruba bude. Každopádně já už se sám rozhodčím pro tohle video, vím, že je to malinko kratší, ale zase si říkám, že aspoň to dokoukáte třeba až sem a dáte mi vědět, jestli byste chtěli pokračování. Jestli ano, tak mi to rozhodně napište do komentářů, stisněte tlačítko like, pokud se vám tohle video líbilo a jestli chcete další pokračování a budu se vám stěšit do vašich videí, moc se s vámi loučím, moc se na vás budu těšit a loučím se s vámi, to spíš bude lepší. Adios.